Ahoj všichni, vás vítám u mýho nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a vítám vás u dalšího z videí série Zaostřeno, kde se pro tentokrát podíváme na takový malý fialový zázrak od švýcarské značky Namary. Jsem si pro dnešek pro vás připravila recenzi na masku na obličej. Tou maskou je maska Staub a tahle maska je vlastně v mý sbírce péče o pleť, co se týče té přírodnější sekce, už docela dlouho. Byla totiž v mý prvoobjednávce z e-shopu liveny.cz a pořizovala jsem ji vlastně společně s přípravkama značky Lileny. A chci jen říct, že tohle video je jenom na vaše nebezpečí, protože na téhle masce si můžete způsobit závislost. Tahle maska je ve dvou velikostech. Buď ji můžete pořídit pro zkoušku v téhle 50 ml skleněné lahvičce, anebo pokud se už zamilujete, tak můžete pořídit tohle velký 200 ml balení. Já ho dostala od kamarádky Lucinky, kterou teď tímto zdravím. Dostala jsem ho k narozeninám, protože ví, že Staub je mojí velkou láskou. A teď něco k tomu, jak vlastně ta maska funguje a pracuje. Namary Staub je opět tedy maskou sypkou, kdy, já vám ukážu, máte v lahvičkách takový fialkový pudřík, takovýhle pudříček. Ten pudřík vy si aktivujete v mističce s vodou, popřípadě můžete aktivovat nějakým hydrolátem a tahle směs vám vytvoří takovou bohatou fialovou pěnu, kterou vy následně potom dáváte na váš obličej. V průběhu toho, kdy budete tuhle masku používat, když si ji samozřejmě oblíbíte, si vy sami vychytáte, jaká koncentrace té masky vám vyhovuje. Můžete si ji při přidání trošku víc vody udělat řidší a tak bych to volila při prvním použití, abyste věděli, jak vám ta maska sedne. Popřípadě, pokud máte opravdu nějaká zanícená místa, tak si můžete udělat samozřejmě masku hustší, tudíž masku silnější a tam už bych teda volila kratší čas, kdy vám na pleti působí. Potom je třeba říct, že tuhle masku můžete vlastně použít dvěmi způsoby. Tahle maska totiž funguje i jako enzymatický peeling, kdy vy můžete tu směs aplikovat prstama na vaší pleť, jemně exfoliovat a potom následně smýt z obličeje. A nebo ji samozřejmě můžete použít, jak už jsem říkala, jako masku, kdy si ji aplikujete na obličej a necháte zaschnout. Já nechávám masku Staub působit 5 až 10 minut. Jednou jsem měla trošku výraznější reakci, kdy jsem si namíchala masku opravdu silnou a nechala jsem ji na obličeji asi 15-20 minut, ale to bylo mou chybou. Každopádně maska vám na obličeji jemňonce brní, až jakoby štípe nebo štipka, což je něco, co mě osobně strašně baví, protože cítím, že ta maska pracuje, že ta maska něco dělá, ale upozorňuji na to, protože pro některý z vás to třeba úplně příjemný být nemusí. Každopádně, pokud masku sundáte a uvidíte na vašem obličeji třeba byť jen mírný začervenání, není to nic na škodu, je to způsobeno těma aktivníma látkama, které na vašem obličeji pracovaly. Takže se nemusíte popřípadě bát. Tahle maska by měla váš obličej detoxikovat, měla by ho čistit, měla by ho exfoliovat, měla by díky kyselině vitamínu C váš obličej rozzářit, popřípadě nějakým způsobem sjednotit, měla by vyčistit a zatáhnout vaše pory a ve výsledku díky přidanému kokosovému mléku by měla váš obličej nechat jemný a určitě nevysušený a hydratovaný. No a co vlastně maska Staub obsahuje? V masce Staub najdete kyseliny vitamínu C, najdete marocký jíl, najdete tam mikrořasy, potom namletý květ ibišku, taky pudr z namletých borůvek, malin a ananasu, který právě krásně exfoliují vaši pleť. Potom ve složkách najdete ryzí stříbro, který právě zabraňuje zánětu. Ryzí stříbro je ideální pro pupínky, pro zanícené místa a právě krásně tyhle místa léčí.
A aby vaše pleť po sundání téhle masky nebyla vysušená, aby nepříjemně nepla, tak je do stavbu přidán kakaový prášek a kokosové mléko. To jsou dvě složky, které jsou nabité vitamínama a samozřejmě způsobují ve vaší pleti hydrataci. No a pokud se budete ptát, pro koho nejlépe je tahle maska určená, tak prakticky pro jakýkoliv typ pleti. Ale je třeba říct, že samozřejmě úplně nejlíp tahle maska poslouží nám, majitelkám mastný až smíšený pleti, ženám, který trpějí akné, a samozřejmě nám, který na obličeji potřebujeme nějakým způsobem zahojit zanícená místa. Díky tomu ryzímu stříbru se proti akné úplně skvěle s touhle maskou bojuje. Tohle je to, proč já mám tuhle masku strašně ráda. Když se mi udělá nějaký místečko, kde právě začíná ten pupínek, tak většinou si namíchám třeba jenom trošku té masky a aplikuju ji jenom na ten pupínek, nebo docela často aplikuju tu masku jenom vlastně v téhle části, kde já právě s těma zanícenýma místama bojuji. A já prostě po použití téhle masky vidím výsledky. Já každopádně doufám, že jsem vám v tomhle videu řekla o té masce možná co nejvíc informací pro to, abyste třeba šli do toho maličkýho balení, vyzkoušeli s kamarádkou, rozdělili si to balení, protože ty ceny u Namarin nejsou zas až tak strašně vysoký. Tahle maska stojí nějakých 675 korun, jestli se nepletu, má 50 ml, ale vydrží vám opravdu při používání dvakrát až třikrát týdně, tak vám vydrží opravdu dlouho. Já tu masku mám 4-5 měsíců. Už jsem teda drobátečko odebrala i z toho nového balení, protože jsem samozřejmě potřebovala zkusit tu vůni. To je totiž věc, kterou jsem vám tady nezmínila. Proč já vlastním obě dvě velikosti? Tahle 50 ml verze je původního složení. Tahle 200 ml verze je složení nového a řeknu vám proč. Já když jsem úplně poprvé stavb zkusila, tak jediný, co mě osobně na téhle masce vadilo a co mi bylo nepříjemný, byl zápach, který ta maska má. Bylo to takový jako, řekněme, trošku blitíčko. A já sama jsem byla strašně mile překvapená, že vlastně u mýho postu na Instagramu, kde jsem tohle zmiňovala, tak mi odepisovala přímo majitelka téhle značky s tím, že na četné žádosti uživatelek stavbu se bude měnit složení, aby ta vůně byla pro klientky nebo zákaznice příjemnější. Já tohle musím opravdu potvrdit. Ta maska voní po ovoci, voní kořeněně, já tam cítím docela výrazněji skořici a díky tomu novému složení jednoznačně říkám, že je hned ta aplikace a následný nošení té masky mnohem příjemnější. No. Tohle by bylo vůbec z těch informací ohledně masky Staub úplně všechno. Já budu doufat, že co jste potřebovali slyšet, jste slyšeli a že se podíváte na liviny.cz, kde je od značky Namarin mnohem více produktů. Tak jo, mějte se krásně, budu se těšit příště a čau ves.